moment. Easy. Easy. Oh no! Hajze tu táta furt funguje jako alert, takže je to dobrý. Můžeš se dělat místo seriálu na tohle, co to je? Ok, chat. Ok, moc. Já dojdu na ty registry, zjistím, kdo přidal tadyhle ten emotikon a reálně mu naperu permu. Reálně prostě mu najebu tu permu. Kamaráde, ty už si tady nezačetuješ nikdy v životě. Ty už tady nikdy v životě nezačetuješ, to ti garantuju, bratře. Jak jsi měl den melonku? Chat! Proč se mi na tohle ptáte, jenom když zatím je do Sašopolik Adele emoji, ok? Nešlo by to bez něj? Tak se mě prostě normálně zeptat. To zase mě úplně normálně, jaký jsi měl den? Bez toho, aby tam byla tadyhle aby tam byl tadyhle ten podprahovej message. Hele, jak se nahlašují emoty na 7TV? Podle mě musí jít nějak jednoduše nahlásit. Zdravíčko, prosil bych si další kód na vol.